Vítejte na Pražském Chodově, kde vám na prodej světlý byt o dispozici 2+KK zvu vás na prohlídku. Sídliště nabízí příjemné bydlení a skvělou dopravní obslužnost. Pohodlné pěší vzdálenosti je obchodní centrum Westfield Chodov a stanice metra Chodov. Domluvte si prohlídku, jmenuji se Jakub Vít a budu se na vás těšit.